Čau lidi, vítám vás vašeho dalšího videa. Ano, jsme na našem kanále, protože jsme neumřeli. Ano, máme to, že tam naletíme jednou týdně každý video. Ale bohužel se stalo to, že jsem si zlomil, no, takže jsme nenatáčeli. A dneska máme video o sérových vrazích. A potom druhý půlce videa si dáme historii našeho kanálu. Začneme to založit a tyhle věci. Já mám první vrha, já mám Jeffreyho Dahmera, celý jménem Jeffrey Lionel Dahmer. A Lionel, kamu? Lionel, no. Ano. Lionky. Se narodil 21. května 1960. Můžu dodat jenom, ano. Když Lionky jsou pojmenovaní po něm. Ale počkej, Lionky jsou český. Nejsou. Ne, jsou to americký. Mám pocit. No nevím. Ale v Milwaukee 28. listopadu 1994 umřel ve vězení, protože ho prý umál nějaký vězeň železnou tyčí. A je to známý jako kanibal z Milwaukee nebo Monstrum z Milwaukee. Monstrum z Milwaukee. Byl to sérový vrah kanibal. Ty jsi tam řekl slovo na N. Prostě ten, co měl pohlavní styk s mrtvolama. No to taky. A měla černochy. Ale sexuální delikvent, který mezi lety 1970 a 1991 zavraždil 17 mladých chlapců a mužů. Přičemž některé z nich posmrtně rozřezal. A udělal si s nich karbonátsky. Ačkoliv mu byla diagnostika hraniční porucha osobnosti tak jako když ho zavraždil schizofrenie. Po svém začení v roce 1991 byl odsouzen jako psychický zdravý. Byl odsouzen za 15 svých Počkej, takže když já někoho zabiju, tak si můžu mluvit, že 15 vražd ze svých 17, který spáchal ve Wisconsinu. Za 17. ledna 1992 byl odsouzen na 15 doživotních trestů, později mu byla ještě připsaná vražda, kterou spáchal v roce 1978 a bylo mu přidáno další doživotí k jeho trestu. Dne 28. listopadu 1994 byl Dahmer ubit k smrti svým spoluvězněm Christopherem Serberem v kolumbijském vězení Portage ve Wisconsinu. Kolumbijské věznici Portage. Počkej, Wisconsin je v Americe, ne v Kolumbii. Jo, takhle Kolumbie je jako jo. Kolumbijské věznice. To chápu. Dobrý. Ale samozřejmě nebudu jmenovat ty lidi, co byli ty děcka a můžete jim byli zavražděni, protože nechceme dostat strike za to, že jmenováváme ty vraždy. A teď Oholhamantus, Embrinus, a další, a to asi nepamatuju přesně všechny, ale jako vím, o čem se jedná. Jak to říct? Teď může jít on. Jak on? Ten čurák. Já mám jméno. No, dobře. Kterou zdíchá. Ivan Roubal. YouTube, please no strike me. Ivan Roubal. Reklama na OK. Může začít. Já jsem řekl, ale jako já jsem řekl reklama na OK, tak jako tomu to vystřih nebylo jedno. Vraždil prokazatelně v letech 1922 až 1994. Jo, a ještě pro info, je to český vrah. A však Roubal, vole, však to... Já vím. Však dáváme lidi vrahy z cizí, sérový vrahy z cizí z ostatních států a z Česka. Oběti svazoval do kozelce a házel je prazatum. Oh, fakt. A prý ten jeho statek, kde vraždil ty lidi, tak... Byl odsouzen na doživotí v roce 1999, ne 1899. Což by asi trošku sedělo. Což by bylo asi trošku sedělo na Marii Terezi, teda. Ale zemřel v roce 2015 v Karviní, což je asi celkem normální. A prej se říká, že prý ten jeho statek, kde byly ty prasa, tak je to... To teď posedlej. Ano, že by to posedlý. A proč bys tam rádi vraceli? Že někteří se rádi vracejí, že jo? Ale proč? Už mají rádi rozřezávání, nebo? Třeba jako TV Twix. Ale já nemyslím, ale to je... Jo, takže se tam ty věci lidi... Ne. Já mám Joachima George Krolla, je to německý sérový vrah, který se narodil 17. dubna 1933 v Heidenburgu a 1. července 1991 v Reichstachu
zemřel a byl německý seriový vraždy pedofil, kanibal a jako, známý jako Duisburský lidožrout. Jasně. Jo, zabíjel děti a mladiství. Takže nás. Samozřejmě asi jo. Ale dopady měl 3. července 1976 ve malém městečku Loire. Ztratila z dětského hřiště 4letá blonděta. Maria Keterová, policie byla v hotovosti a po holčičce pátrala už několik hodin. Najednou z jednoho domu ve Frienské ulici vyběhl hysterický Oscar Miller a začal nejbližšímu policistovi Kokelovi vyprávět, čeho právě byl svědkem. A dostal Oscara. A cestou na společný záchod potkal jednoho z nájemníků, který mu sdělil, že záchod je zřejmě ucpaný. Miller se ptal, čím a malý plešatějící muží, kterému ní do okolí neřekl jinak než strýček Jáchym. Mu nevzrušeně odpověděl, že vnitřnostmi a zamířil do svého bytu, kde vařil čeři. On vařil. Miller to vzal jako špatný žert a když na záchod vešel, uvědomil si, že soused měl asi pravdu. Při následné prohlídce byly v místě nalezeny vnitřnosti játra, srdce, plíce a ledviny a odřezky masa. Mňam do píč. V bytě Joachima Krolla pak našli další pečlivě zabalené a zamražené části těla ztracené dívenky. Ženice Jeffrey Dahmer a v hrnci na sporáku se spolu s mrkví bramborami vyvařila malá dětská ruka. Kroll nějak nezapíral postupem a často se doznal ke 14%, mnoho z nich byly odsouzeni jiný muži. Jo. Takže Jeffrey Dahmer. No. Aha, rybička. Já mám... Jak to mám přečíst? Ladislava Hojera. Nebo Hojer, já nevím, co čte. Byl vrah, nebudu říkat jaký, protože to stalo bídu. Od YouTube. Vraždy dělal, páchal převážně 3 roky, a to je 88 až 81. Zavraždil 5, možná i víc lidí. Tak to je pohoda. Ve vlaku. Tak to je pohoda. Čehož je některé oplodnil. Ne, ať ti to nenapadne. Odsouzen byl k trestu smrti a popravený v Praze v Pankráci. Co bych tomu dodal? A mám otázku. Jak jsi to užil? You shall not pass. Jo, já mám teď Alberta Fishe, takže Alberta rybičku, jménem Hamilton Howard Albert Fish, 19. května 1870 se narodil a 16. ledna 1936 byl mrtev. Byl americký natěrač a otec 6 dětí a kanibal. Tento seriový vrah byl znám jako Grey Man, šedý muž, Werewolf of Wychodlach z Mysterie, brooklynský vampír a The Boogeyman. Tento pedofil a kanibal se chlubil, že zabil stovky lidí a že měl dítě v každém státě USA. To bych taky chtěl, teda co? Není však jasné, zda mluvil pravdu, ani zda by obtěžování či kanibalství Fish byl podezřelý zřejmě jako z 5 vražd během svého života. Jeho oběti byly děti, které mučil sekáním většinou do hlavy, kastrování a pak tak to mohl zavraždit asi až 400 dětí a vepsal se tak do historie, přiznal se ke všem 3 vraždám. Nakonec byl odsouzen za únos vraždu Grace Buda, matce této to nikdo neslyšel, to dítě, který byl zavražděný. YouTube, please don't ban me. Matce této dívky poslal dopis, co vše že dalším dětem dělal v roce 1930. Byl propraven na elektrickém křesle. Vidíš.
Konečně někdo dostal taky křeslo k narozeninám. Teda. Cože? Čtečtí. Hubert. Pilčík. Jak bych to popsal? Pašoval a vraždil. Působil jako převaděč přes železnou oponu. Pašoval lidi přes jako hranice. Nevím, proč mám v rukách dement. Zabil a ukradl po největším počtem obětí v novodobých českých a slovenských dějinách. Bylo mu dokázáno 5 lidí. Aha. Možná jich bylo daleko víc. Minimálně jedna z jeho obětí přežila. To tomu nevěřím. A byl zatčený v roce 1951. Obviněn proces. To začalo procesu ale nedošlo. Takže to začalo v roce 1949 a skončilo v 1951. 9. září 51 se oběsil na opratce s kapesníkům. Jak se dokážeš oběsit kurva na kapesnicích? Ty kapesníky se roztrhnou. Co když ten kapesník jako bran, ten druhý kapesník? Ještě nebo šmirglový kapesník. No taky ten kapesník jako utěrka, že? Německý kapesník. Já mám Johna Wayna Stacy, což je známý zabiják z Ameriky, který se převlíká za klauna. Chodil na rodinné oslavy, dětské oslavy, aby tam splynul. A potom ty děti zabíjel, znásilňoval. Splynul. Zabil 33 mladých chlapců. 29 obětí bylo pohřbeno v jeho podzemní místnosti a zbylé 4 oběti byly hozeny do řeky. Připomínáme to český obrázek, který házel lidi do orlíku. No. Co Gacy úplně využil prostor pod podlahu sklepa, kam své oběti pohřbíval. Sám přirovnal toto místo ke hřbitovu. Byl zabílej jezdec. Tak si to užij, ty vole. Byl zabílej jezdec, no. Hej ty. Tentokrát jsou to manželé Storolovi. Jsou zodpovědní za spáchání sérii vražd důchodců. Převážně. A patří jedny z nejhorších vrahů republiky. České republiky. Spáchali celkem 8 vražd, což jako hodně. Celkem se dopustili 17 závažných trestných činů. Jehož byli v dubnu roku 2004 odsouzeni do životí. You shall not pass. No asi nám tohle element tady. Není to čtyři. Já teď už nemám sériového vraha, ale mám městskou legendu, která se říká Černá Sanetka. Byla to populární v Československé republice a no nic. V 80. letech lidé si tehdy vyprávěli o tajemné sanitce voze černé barvy, který jezdí v noci a unáší děti a mladé a ti jsou usmrceni a jejich orgány se prodávají obsadenstvu černé sanitky. Boháčům na západě za účelem transplantace jako inspirace této historky bývá uváděn německý film Kandidáti života a smrti. Folklorista Petr Janeček tu rozšířenou pověru využil jako pojmenování knih. Takže já bych něco řekl, ale já bych dostal od já bych taky něco popsal, ale abych dostal pipínáka od mé moly, víš, tak. A řeknu to, protože můžu. Černá dodávka. Ano jo, ale jako jak to posílali jako na transplantace nebo na normální poštou. Tak na plastiku. Vzali ty jeho manželce lele na plastiku, ty vole. Tam vzali orgán. Však jo, vole. Vzali orgán, dali ho do poštovní obálky a poslali ho poštou. Jo, vole, však, ale to by došlo za několik měsíců. 30 let by to přišlo. A teď si to objednal, na tvoje mamka, než jsi narodila ty mami. Jo. Na to než ještě byl ČSSR. Československá spolková republika. Teď dáme tady historii o našem kanále. Ale jak bych to popsal? Jak bych to popsal? Dva kreténi Popsal bych to, šli jsme lovit magnetem a mě napadlo, co když si založíme YouTube kanál. No. Máme totiž podcasty a v tu chvíli jsme začali vymýšlet první video a vyšlo z toho, co tam máme.
No, trošku jsem si urval koulou toho, ale to probírat dále. Začali jsme natáčet co hrozný podcasty, teď jsme si založili ještě jeden kanál, který se jmenuje Nobody Watch. A tam budeme spíš natáčet jako videa z her, a jako spíš videa, který se nehodí na podcastový kanál, což... A většina. Ano. A lidi potřebovali ještě proč 94% lidí nás neodebírá a sleduje nás. No, a jen 19% lidí nás sleduje. A taky jednu věc, a to je jako téma na příští to, že už nás jako dochází nápady. Potřebovali bychom zkusit napsat nějaký téma na náš podcast třeba. Mě třeba napadá Černobyl, ale to radši nebudeme bychom házet celé velký černý joky a... Doslova černý. To by se tomu nelíbilo. Tak... A... Zdraslej. Zdrastí, boj.